tohle video přijdou děsivý klauni ke mně domů a budeme s nimi hrát hru na schovávanou. Takže jestli tě zajímá, kdo vyhrál, tak sleduj až do konce. Čau, já se jmenuji Fizi a vítám vás u svýho dalšího videa a dneska jsem tady s úplně celou fyzikou. Čau! No a připravte se, protože už za jednu hodinu sem přijdou děsivý klauni, jelikož si s nimi zahrajeme hru na schovávanou, takže myslím si, že bychom měli připravit nějaký pořádný schovky a hlavně pořádně vytunit Lego House, aby se tam žádný klaun nedostal. Každopádně, pokud vás takovýhle videa baví, tak běžte dolů, klikněte tlačítko odběru, hned i vedle tlačítko zvonečku a já si myslím, že to nemusíme okecávat a můžeme se rovnou jít připravovat, takže jdeme na to! Jo! Tak jo lidi, napadlo mi, že se schovám do tamhle té půdy, protože budu snad první z fyzikrů, kdo se tam dostane. Tak jdeme na to, vzal jsem si kvůli tomu tady ten žebřík. Tak jdeme, nastavíme si to, tak a držíme. Tak lidi, jsem tady a je odsud opravdu pěkný výhled, jak se můžete všimnout, ale radši zavřu, aby si mě nevšimli ty klauni. Macháme tady o 106 lidi a myslím si, že je to fakt kvalitní práce, přes tohle se klauni určitě nedostanou, umy makáš? Jo, maká, musíme pořádně, no, ale hlavně si nesmíme zadělat vchod dovnitř, aby jsme se tam dostali, víte, tak hlavně opatrně. No, to je pravda, pořádně to zašroubuj, no, myslím si, že už teď to vypadá fakt parádně, kluci. Mezitím, co kluci zadělávají barák, tak jsem si vylezl už sem na tuhle střechu a zase si sebou i tuhle paletu, za kterou se budu schovávat. Ale říkám si, že tu mám fakt dost velký výhled. Je škoda, že jsme si s klukama nevzali nějaký vysílačky, mohli jsme si dávat echo, ale každý hrajeme sám za sebe. Tak mi držte palce, ať vyhraju. Už tady doděláváme poslední úpravy a máme to skoro zabarikádovaný a kluci nám moc teda nepomohli, šli se rovnou schovat. A umí, jak se vlastně dostaneme dovnitř. Neboj se, Víťo, to už jsem dávno vymyslel, nechal jsem si klíčovou garáž. Ta sice nebude zadělaná, ale tu klauni rozhodně neprorazí, nebo spíš doufám. Takže šupky dupky Víťo, ať už to jo, makám. Já jsem vlastně zapomněl schodit ten žebřík dolů. Ach jo, no. A tady asi už žádná cesta nevede, takže budu doufat, že mě tady nenajdou. Lidi, podle hodinek nám zbývá už jenom 20 minut, což moc není, takže měli bychom to rychle dodělat a přestěhovat se dovnitř. No a podle mě máme s klukama nejlepší schovku. Domča je na střeše a dom se schoval někam na půdu. Jsem zvědavý, jestli je klauni objeví. My se schováme dovnitř, protože jsme to pořádně vytunili. A pokud se vám takovýhle videa líbí, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku. A pojďme tady dát takových 50 000, tak běžte dolů a klikejte! Už někdo nepošetří. To ne, prosím. Tak to vypadá lidi, že mě našli, tak jsem zvědavý, kdo to dneska vyhraje. Lidičky, upřímně se začínám bát, že naše opevnění nevydrží, snad to neprorazí. No Víťo, musíme doufat. No já doufám, vypadá to, že je dost silný, snad nebudou mít nějaký nástroje, kterýma by to třeba prorazili. Když tak bychom se tady někde museli schovat, ale tenhle barák není moc na schovky, tady by nás všude našli. To je pravda, no ale budeme doufat, že jsme to udělali kvalitně. No, já si myslím, že jo. Snad jo. Ale mě si zatím nevšimli, tahle schovka je fakt extrémní, já se docela už bojím, ale zatím si mě nevšimli. Pozadu lidi, už jsou skoro tady, měli byste se jít schovat, jo, jdeme! No tady mě zase nejde, jo! Lidi, já nevím, kam se v takové rychlosti schovám, ale můžu se schovat třeba za tenhle ten závěs, tak? Tak to tady zalezu, no a teď doufám, že mě klauni neobjeví. Rozhodně mi držte palce, tuhle schovku chci dneska vyhrát, ale myslím si, že to jen tak jednoduchý nebude. Budu doufat, že se sem klauni nepodívají. Tak lidi, narychlo jsem se schoval sem do špajzu, abych tady nebyl jenom tak schovaný, protože to tady prohledávají skrz naskrz, tak se zkusím přemlít za jednoho z klaunu. Musím mu nějak ukrát s kostým a nějak se k ním vmísit. Snad mě nepoznají, anebo mi to snad vyjde. Lidičky, napadlo mě se schovat pod postel, ale jo, dobrý. Musím se
se mi jak nasoukat. Já že vám říkám, že tohle prostě musím vyhrát. Ať to stojí, co to stojí. Měl bych asi zhubnout. Dobrý. A teď vydržet. A pš. Každou chvíli bez tak poběží nahoru. Ne, blíží se, oni se blíží. Jdu ještě dál, radši jdu ještě dál, už se blíží. Lidi, kouni jdou nahoru, což je super, no zatím si mě nevšimli, tak doufám, že nenapadne se sem podívat. O, snad ne. Doufám, že najdou někoho jinýho. Nechci, kolikátej jsem, vyhrál jsem. Cože? Druhý, já jsem druhý, to si děláte sradu, ty krásu, já se tak snažil, pracoval jsem, ach jo. Já, tak příště vám to ukážu, že vám to na co to budete koukat. Tak jo lidi, zvládl jsem to, to jsem já, jdu si vzít zpátky masku a snad klouny nějak obalamutím. Ne, lidi, mě dostali, já jsem si myslel, že mě to vyjde, takže jsem asi prohrál, to nebyl moc dobrý nápad. Najednou našli Víťu, už mají Víťu, tak to nevím, co se teď bude. Sakra, ach jo lidi, tak tohle jsem prohrál, kouni mě chytili, no, ale vypadá to, že jsem ten poslední, takže výhercem je Domča! Jestli slyším dobře, tak jsem poslední, jsem výherce, vyhrávám 50 000 korun, jupí, klauni mě nenašli. A já si myslím, že jsme asi na konci videa, pokud se vám tohle video líbilo, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, vedle na tlačítko zvonečku a můžete se podívat i na stránku physishop.cz, kde najdete to nejstylovější oblečení. Já se s vámi loučím, mějte se hezky a ahoj! Scháníš ty nejstylovější věci? No tak to rozhodně koukni na physishop.cz a hned potom klikni na tlačítko odběru a nezapomeň se podívat na naše další video. Měj se hezky, čau!